napínavá, elektrizující, dojemná. Tip Sport Extraliga nabídla plno silných emocí. Najíždí Milan Gulaš a Milan Gulaš snižuje. Wow! Ještě Čenčela, teď jedna rána poslední. Je to gól! Je to gól! Bože, Dílek se raduje! Poprvé v historii byly všechny zápasy přenášeny v televizi. Opět nastoupilo mnoho významných hráčů se zkušenostmi z NHL. Kaše dává gól a Litvínov vyhrává první zápas čtvrtfinálové série proti Kometě. Liga znovu vycestovala i do zahraničí. Přišly významné klubové úspěchy v základní části i v play-off. Marko Daňo zkusí před brankového prostoru a tohle je gól! Třinec rozhoduje a má pátý extraligový titul v řadě! Posouvaly se rekordy v návštěvnosti soutěže. Po druhé v historii byla v základní části pokořena meta 2 miliony návštěvníků. V play-off diváci vyprodali 31 zápasů. Taková byla 31. sezóna hokejové Tipsport Extraligy. Vsetín se raduje z vítězství letošním ročníku šance ligy. Dvacetiletý brankář je dalším z produktů Liberecké akademie. Na začátku sezony se při Marotce v brankovišti Bílých tygrů ujal postu jedničky a ve 34 duelech základní části měl úspěšnost zákroků nad 91%. I díky jeho výkonům postoupil Liberec do čtvrtfinále playoff. Nejlepší nováček Tipsport Extraligy. Daniel Král, Bílí tygři Liberec. Patří k tuzemské špičce mezi čárovými sudími a prokazuje to i na mezinárodní scéně. Pracuje znamenitě v šarvátkách i během vhazování. Konzistentní výkony prokazoval opět v průběhu celé sezony, včetně těžkých duelů play-off. Odměnou je i účast na domácím mistrovství světa. Nejlepší rozhodčí Tipsport Extraligy Jiří Ondráček. Také druhá sezona Třince pod jeho vedením vyústila v oslavě zisku Masarykova poháru. Zkušený trenér pomohl udržet v týmu hlad po úspěchu a ve spolupráci se svým asistentem Vladimírem Orságem doprovodil oceláře k zisku pátého mistrovského titulu v řadě. Jsem strašně rád, že jsem byl součástí tady toho představení, protože že to představení, které jsme mi tady v tom play-off a v celé soutěži udělali, tak bylo skvělé. Nejlepší trenér Tipsport Extraligy. Zdeněk Moták, HC Oceláři Třinec. V úvodu sezony bojoval se zraněním, přesto vychytal v základní části 3 čistá konta a spolu s Markem Mazancem pomohl ocelářům ke třetímu místu. V play-off pak znovu naplno vykvetl. Pomohl k historickému obratu v semifinále proti Spartě a následně i k finálovému triumfu nad Pardubicemi. Filipy, jeho střela a tohle bude další fantastický Kacetlův zákrok. Na hraně brankoviště neskutečně teď Ondřej Kacetl. Nejlepší brankář uplynulé sezony. Ondřej Kacetl, HC Oceláři Třinec. Zatím to vypadá, že třinečtí oceláři si přijeli do Prahy udělat takové své vlastní interní ceny, ale třeba se to v rámci dnešního večera změní. Než ale vyhlásíme další kategorii, pojďme se podívat na nejsledovanější videa na webu sport.cz. V základní části extraligy diváky bavila komunikace rozhodčího s hráči Pobuly. V play-off potom dal rozhodující gol Daniel Voženílek v poslední vteřině základní hrací doby 6. semifinálového zápasu. Jdeme na to, rukávky. Ty vole, sorry. Držím se tě.
Já musím jenom vědět. Stříbrný medailista z loňského šampionátu juniorů nazbíral v základní části 43 bodů. O pouhé 3 body zaostal za extraligovým rekordem mezi obránci, který drží Martin Hamrlík. Teprve 21-letý zadák se navíc stává nejmladším vítězem této ankety v historii extraligy. Ticháček. Cítí si až na hranu slotu a zvyšuje na 2-0. Nejlepší obránce typ sport extraligy. Jiří Ticháček, rytíři Kladno. Prostor kolem brankoviště. Právě tam se cítí nejlépe a nasázel tam také nejvíc branek. 22-letý útočník prožil v libereckém dresu průlomovou sezonu a díky skvělému výběru místa a pohotové střele zapsal v základní části 26 branek, což byl nakonec nejlepší počin sezony. Tady je Rychlovský a jeho šance je dává gol! 1-0! Nejlepší střelec základní části typ sport extraligy. Jakub Rychlovský, Bílí tygři Liberec. Liberecký útočník prožil bodově nejlepší sezonu kariéry. Do poslední chvíle bojoval o korunu krále střelců i prvenství v bodování. A právě pořadí produktivity nakonec z 62 body ovládl. Při bodové schodě s Martinem Ružičkou udržel první místo díky vyššímu počtu vstřelených gólů. Flynn! Ještě dorážka! Dorovnává i Jakuba Rychlovského! Nejproduktivnější hráč v základní části uplynulé sezony. Tomáš Filipy. Stejně jako v předchozí sezóně i tentokrát ovládli východočeši základní část. Svoji dominanci prokázali pardubičtí hokejisté především v lednu, kdy vyhráli 10 utkání v řadě. Se ziskem 121 bodů vytvořili nový extraligový rekord, přičemž pouze pětkrát odešli z utkání bez bodu. Je konec a Pardubice se stávají historickým rekordmanem v počtu nazbíraných bodů v základní části. Vítěz základní části typ sport extraligy. HC Dynamo Pardubice. Litvínov v uplynulé sezóně bavil diváky ofenzivním hokejem, na čemž měl velkou zásluhu také Ondřej Kaše. 28-letý navrátilec z NHL se rychle adaptoval v černožlutém dresu a v základní části byl celkem 14krát vyhlášen nejlepším hráčem utkání. Kaše dává gól a Litvínov vyhrává první zápas čtvrtfinálové série proti Kometě. Nejlepší hráč utkání typ sport extraligy. Ondřej Kaše, HC Verva Litvínov. Také v letošní sezóně se v Tipsport Extralize děkovalo, pomáhalo a vzdával se hold bezpečnostním složkám. Darovala se krev, hokejisté rozdávali úsměvy, hrálo se ve speciálních dresech, fanoušci podpořili nadační utkání. Extraliga už prostě nepatří jen na zimní stadion, přesahuje mnohem dál. Každý klub využil svých možností k tomu, aby přispěl na dobrou věc. Všichni společně se pak v rámci extraligy propojili jako celek. Přidali se kluby Šance ligy, Univerzitní ligy i další. A hokej se už po páté mohl hrát o kapku lepší. V boji o Masarykův pohár znovu prokázal, že je právem označován za fantoma playoff. Maskovaný muž v kristových letech uzmul se začátkem dubna post třinecké jedničky a pomohl týmu k postupu přes pražskou Spartu a následně i k finálovému skalpu favorizovaných Pardubic. Sobotka, Řepík a Kacetl! Vytáhl neskutečný zákrok! Nejlepší hráč playoff typ sport extraligy. Ondřej Kacetl, HC Oceláři Třinec. Vítězem Radegas Indexu je Richard Nedomlel, Bílí tygři Liberec. Vítězem Radegas Indexu je Richard Nedomlel, HC Oceláři Třinec.
Tvrdost a obětavost jsou dlouhodobě klíčovými prvky jeho hry. Zkušený obránce potvrdil svou dominanci v Radegast Indexu i po přesunu do Třince. V uplynulé sezóně především díky vysokému počtu bloků a hitů ovládl po třetí v řadě hodnocení této sledované statistiky. Knot. Relax první, ale znovu perfektně zapracoval. Richard Nedomlel. Vítěz ankety Radegast Index. Richard Nedomlel, HC Oceláři Třinec. Ondřej Kacetl i v nedávném play-off trápil střelce soupeřů a výrazným způsobem pomohl ocelářům k mistrovskému titulu. Ondřej Kacetl, absolutní vítěz ankety Zlatá helma Komerční banky. ...1276 zápasů, 402 gólů. V obou případech těžko pokořitelné extraligové rekordy. V roce 2015 se výrazně podepsal pod historický jediný titul Litvínova. Po rozlučce s osudovým klubem přijal nabídku Chomutova. Jemuž ve svých 45 letech pomohl k návratu do šanceligy. Na modré čáře Balinskiza, je to 1-0, Kotouč ještě tečoval Viktor Hýbl. Cenu za oddanost hokeji získává extraligová legenda Viktor Hýbl. V základní části vsítil 25 branek a na dalších 37 tref svým spoluhráčům nahrál. Ovládl extraligové bodování, exceloval znovu i na vhazování a byl naprosto nepostradatelným hráčem Bílých tygrů. Filipy prožil ve svých 31 letech nejlepší sezonu dosavadní kariéry. Ještě jedno zakončení, Filipy dává gól a Liberec tady vítězí. Hokejista sezony Tip Sport Extraligy 2023-2024. Tomáš Filipy, Bílí tygři Liberec.